Čaute lidi, já jsem Krakej z kanálu WCS a dneska jsme tady u Super Mario Bros. Z roku 1985. Vydalo to Nintendo a je to ten nejstarší Mario, co jsem našel, tak doufám, že se vám to bude líbit. Tak, přejdeme ke hře. Víte, proč mi to vždycky jede samo? Chvíli jsem musel hledat, než jsem našel, jak se to ovládá. Možná, že to bude zase řvát. Prosím vás, počkejte chvílinečku. Takže jsem tady zpátky, pozastavil jsem si to. A to, co jsem to chtěl říct. Jo, že jsem se musel podívat, jestli to neřve. Slyšel jsem, že to jde tak akurát, tak doufám, že to tak půjde znova. Tak. Vidíte, tady to je nejstarší Mario, a to už jsem říkal. Víte, je to takové divné. Ale je to prostě nejstarší Mario, no tak si byste čekali. A nezjistil jsem, čím se střílí a ničím se sprintuje, takže vůbec nevím. A vím, že tady je bonus. Možná si říkáte, jestli budu hrát i Cat Maria. To rozhodně budu. A to bude asi nějaký speciál. Tady květička, to taky vím. Protože já jsem na to hrál vlastně tu parodii, které je ve stylu toho Portálu a Maria. Tu si samozřejmě dneska taky zahrajeme. Dostaneme se do 4. levelu, ale bude to takovým jakoby poločítem. Doufám, že mě nezmenší. Když... Jo, půjde to. A v tom portálu to jde líp. Tak. Vím, že tam je bonus, myslím, že v tom 5. tom, ale nebudu tam lezet, tím bychom si to ještě zdelšovali, i když, no tam je to jakoby kratší. No to je jedno. Tak, jinak pokud by vás tak zajímalo, Cat Maria už jsem hrál a dokonce jsem ho i celého vyhrál, ale trvalo mi to strašně dlouho. A ani jsem pomalu nevěděl, jak jsem to prostě dokázal, ale už jsem to měl předtím předehrané, takže jsem věděl, kde co bude. A zajímá mě, jak se tady přes tohle to mám dostat, když jsem veliký. On přece nemůže chodit, když je skrčený. On dá, že by udělal slide. Se rozběhnu dolů. No a jak to asi tak teďka máme udělat? I když jo. Jsem blbý. Tak. Hop. Ne! Nechci být malinký zase. Vyskočíme. Tady vyskočíme. Tak tady bychom si mohli zajít do toho bonusu. To nemyslím, že... Tady? Není, tak vedle. Tady. Takže... Tam bychom z toho bonusu měli vylézt. No dobře, to je jedno. Ukážu vám 4. level, jenom co se tam dostanu. Ještě jsem nespadl. Tak, a tady by měla být warp zóna, jo. Půjdeme do 4. Tam vám ukážu jednu takovou příšerku. A v tom Portál Mariovi, nebo jak já tomu říkám, Portálio, ale ono to je napsané jako Marii 0, jakoby. Ne! No, vezmu tu. A zmenším se, fakt super. Dnes ten level celkem lehký, to stačí jenom proběhnout. On vás na konci už začnu, to teda přestane otravovat. Tak, hop. To by možná už stačilo, jenom dodělám tento level, nebo jako tuto část levelu, nebo... Nevím, jak to říct, protože vždycky je. No, jo, level, protože tam to je jinak svět. Jo, dobře. Browsera asi neuvidíte. No, on vypadá hrozně divně. Ne! Ne. Co to? No tak, to bude asi všechno. Uvidíme se u Portália. Tak, jsem zase zpátky, vidíte tady je Mario O jako portál, nebo jako 0, záleží, jak tomu chcete říkat. Je to od tvůrců Step Yourself, vydali to v roce 2012 a je to jedna z mojich nejoblíbenějších parodií. Vidíte, má v ruce Portal Gun a hlavně jsem si ho mohl změnit. Jo, ale aha, to se zasekává. Kurník.
No nevadí. No tak nic. Tak. A pokud by vás zajímalo, jestli jde jak v portálu, vždycky si tak to střelíte nahoru a pod sebe a tak se furt točíte a pak vyletíte, tak to tady jde taky. Doufám, že se vám to tolik neseká, mi se to seká strašně. Tak. Můžete vyskočit, tak si třeba pod sebe můžete hodit portál. Vidíte, to jde taky. Tak, tady se můžou změnit i ovládání, jsou tady dokonce i cheaty, můžete si tu hru uložit. Sakra, proč mi to furt dělá? Pardon? Proč mi to furt dělá? Hop, tak. Víte, oni tam můžou skákat takhle. Víte, funguje tady taky ta fyzika nebo gravitace. Že oni tak jakoby vlastně, jak furt lítáte tak dokola, tak potom vyskočíte nahoru. Tak. Tady ten level už by pro ukázku stačil. Ukážu vám ještě pár věcí. Tak. Můžete tady mít i mappacky. Normálně tady máte tyhle dva a ještě tady máte, že si můžete udělat svůj. Já tady mám já jsem si udělal 2 svoje, ale ty jsou takové divné. Z toho portálu si potom dáme taky. A teď jsem si tady jenom tak hrál a zkoušel jsem, jak se to dělá. Já jsem tady ještě DLCčka, takže je tady dost. No ale to je jedno. Tady si půjdeme do nastavení. Tak, tady si dám, a mám otevřené už cheaty. Ukážeme si Minecraft mod. A ještě si dáme ale Infinite Time Alive. Tak. Proč mám tenhle map pack? Tak dám si Super Mario Bros. Normálního. Tak. Bohužel nevypadá jako Steve a má furt v roce ten Portal Gun. To mohli nějak předělat. No ale je to celkem jedno. Vidíte, můžete tady takhle kopat, máte i ten inventář. Celkem dobré. Mně je sranda je, když uděláte tady tohle. Zase začnu odrážet. Můžete samozřejmě vykopat i tady tohle. A dokonce i tu vlajku se myslím, že dá vykopat. Ale tady jste možná to věděli, že tady v tomhle tom je vždycky ta houba. Ale když to teďkom položíte, jo, jedno z nich, to je jedno, tak položím obě dvě, tak v ani jednom houba není. Ale můžu zkusit vykopat tenhle a do tady blok, a jestli to tam z toho vypadne. Vážně. Jo, takže ono to je jakoby určené na jedno jakoby pole. Co je na tom velmi dobré, je, že můžete vykopat i tyhle ty věci. No nevím, jestli to je zase tak dobré. Jak on chodí, tak to vypadá, kdyby plival. Vidíte, co to furt před ním lítá za bloutečku? No to ukážu, počkejte. Vidíte teďkom? No teďkom zas? No tak si to zasekává. A tak co čekáte, je to parodie na to nejstaršího. Jo, jinak koho by zajímalo, tak ten nejstarší, buď je na internetu, to si tam můžete najít, anebo já jsem ho dal přes Nintendo Launcher, nebo nějaká taková věc. A hodně jsem jako spokojený, protože předtím mi to nešlo vůbec, prostě jsem to nemohl spustit. Tak potom můžu spustit i díky tomu Bombera. Jo, ne Bombera, ale Bombermana. A v příštím díle, co asi tak chci točit, tak to je asi Lierko. Možná to někteří znáte, je to něco jako Worms. Trošku lepší. A bude to nejstarší, nebude to Lierko Extreme, ale to nejstarší a dám ho i do popisu, kde to můžete stáhnout. Ale ten, co tam dám, tak to bude na Windows XP, jinak na Windows 7 se normálně na Google můžete napsat Liero pro Windows 7. Něco prostě takového. Tak vidíte, tady můžeme vykopat ty tyčky. A když to budete kopat znova, tak vám z toho začnou vypadávat takové kraviny. A stejně to půjde, že? Tak tady k tomu půjdete a se prostě bude držet. No, tak toto by už za dnešní díl stačilo. Uvidíme se u dalších videí, nebo u dalšího videa, hlavně z Lierka, na to se těším. A čusky.